Dámy a pánové, naším dalším hostem je Luděk Niedermayer. Dobrý večer, pane Niedermayere, jsme rádi, že jste přijal naše pozvání, protože my jsme tady delší dobu ekonomiku neprobírali a naši diváci jsou z toho pak nervózní. Ale jsem rád, že jste přišel. Vy jste vlastně bývalý viceguvernér České národní banky, že jo? A od té doby, nebo už předtím, vlastně celý svůj život profesní pracujete jako finanční expert. Tak ona štěstí ještě nebude tak dlouhý. No, ale že... Tak budu dělat někde něco jiného. Třeba jo, ale prosím vás, já jsem se chtěl zeptat teda, na co říkáte té devalvaci. 5% dolů. Chcete krátkou odpověď nebo dlouhou odpověď? Takhle, když byste začal na dlouhou, já bych vám ji pomohl zkrátit, ale... ne, počkejte takhle. Tak já to chápu. Sníží se jaksi hodnota koruny vůči měnám, tím se zlevní naše zboží nebo výrobky pro zahraničí. A to zdůvodnění České národní banky, který jsem zachytil, bylo, není na co čekat, jako pro lidi. Ceny porostou, tak nakupujte už teď, než to bude ještě dražší. Což mě přišlo úplně zhůvěřilý. No, ono se to tak začalo postupně komplikovat, protože těch vysvětlení bylo víc. A tohle jsem slyšel, nebo čet v novinách, to už nevím. Tak to vždycky v pátek bylo něco, pak v pondělí, ve středu, pak zase byl další pátek. Ale v zásadě ono to na první pohled opravdu zní divoce a když se to takhle poskládá, ty argumenty, které zazněly, tak to opravdu působí divoce nejenom na diváky, ale i na některé ekonomie. No tak takhle, na mě to ani nepůsobí, mě prostě 5% z mých úspor odletělo. Ještě tak úplně ne, to záleží, jestli jste byli rozhodnutý, že se teďka rychle odstěhujete někam pryč, vezmete všechny ty své koruny, no, ale já se vnímám jako Evropan. No, tak to... Já se nevnímám jako Čech tady v ruksaku českým. Tak ale... Kultě říkají, abych byl světoobčan, abych byl Evropan, tak já jsem Evropan. Docela se mi líbilo, jak je koruna pevná a stála. A najednou... No. Oni řekli, tak ona po 5% tí sundáme. Čili chápu, že ty, co mají něco našetřeno, o 5% přišli, ty, co nemají našetřeno, pro ty to má mít ten půvab, že si můžou jít nakupovat, ale oni nemají za co. No, ono je to trochu složitější, ale já taky nejsem nadšený s tím, jestli lidi mají dojem, že najednou ta koruna je jiná, než byla. To podle mě není úplně dobrá zpráva. No, to vám pak řeknu, taky, můj postoj. Taky nejsem úplně rád z toho, že my Češi se jako zrovna dvakrát Evropani necítíme. No. Ale ono ještě, jak to dopadne, samozřejmě ty úspory vám sežere, vulgárně řečeno, ta devalvace, ale inflace. A my ještě nevíme, jaká ta inflace bude. Ale já také mám pocit, že... s korunou čekal. No, tak... Tak podívejte, když jsem zjistil, že tahle parta rozhoduje o mých penězích, tak to půjdu do franku nebo do dolaru. To já to tady na klucích nenechám. No to je vaše výhoda v tom, že nevíte, kdo rozhoduje o tom franku a dolaru. Čili ano, to, jako, to mě utěšuje. Usnadňuje trochu tu situaci. Ale to je moje útěcha. Ale... Ale představa, že by tyhle padly a koruna se držela, tak je divná. I tak bys to dal říct, ale zase na druhou stranu, ono opravdu té naší ekonomice se nedaří a skoro to vypadá, že mý bývalí kolegové v bance měli pocit, že to je taková ta záchranná brzda, kterou se tomu dá pomoct. Pravděpodobně by překvapení, že málo kdo z toho byl nadšený. Já bych očekával tu pomoc od někud jinak, spíš od Strakovy akademie, než z těch příkopů, ale... Jako od vlády, od politiků. Zhruba tak, ale... No ale tak my jsme šetřili... Až jsme se prošetřili k tomu, že nám teda ještě 5% jaksi klesla síla měny vůči ostatním. A šetříme už asi 5 let tady. A výsledek je, že je to čím dál horší. To je, bych řekl, ta vážnější věc, než ta samotná devalvace. A do toho furt analytici, já vždycky na to koukal jak na bohy, říkali, čekáme růst HDP 0,7 až 0,9. A takový ty prognózy, a já si pak vždycky říkám, tak oni ty prognózy asi nebudou nic jiného než statistický data, nějak zprůměrovaný, nebo tam se přece nedá odhadnout, jak se budou chovat lidi potom, po takovémhle rozhodnutí. Třeba. Tak ono, někdy ty prognózy fungují velmi dobře, ne? Třeba teďka to poslední čtvrtí bylo takové zvláštní, protože ti analytici uhodli to číslo a neuhodli to znamenko. To je důvod k oslavě. No, ale to znamenko se nepovedlo, bohužel. Ano, bylo na druhou stranu. Ale i tak numero mají, čili gratulace. Jo, tak je to tak na půl, no, ale... Na půl.
Ne, ale opravdu, teďka vážně, ta otázka, co se tady děje těch 5 let, nemá odpověď. No má, my jsme jo, tady u toho všichni. To je odpověď, která se velmi těžko artikuluje, ne? No artikuluje se blbě, protože ono, když furt šetříte a furt nic nemáte, tak je to taky vždycky divný, ale ono se to ještě zhoršuje v tom ohledu, že vlastně lidi i ztrácejí práci. No a pro mě představa, že ten motiv ceny půjdou nahoru, tak si něco kupte, říkat někomu, kdo nemá práci nebo nemá peníze. Já to vidím úplně stejně jako vy a to proto jsem trochu skeptický. Na druhou stranu, kdybych chtěl dělat advokáta toho rozhodnutí, do kterého nejsem velký fanda, tak když ty podniky budou mít víc práce, když se jim bude víc dařit, tak postupně ty pracovní místa vytvoří a nejdřív vytvoří já pracovní vím, místa a potom třeba i začnou platit mzdy, čili ono vždycky, by to mohlo fungovat. Já vždycky nám řeknou, prosím vás, ale trvá to rok, než to začne reagovat. To jako, trvá, no, to je ta špatná část. A po roce řeknou, tak se to neosvědčilo, nepotvrdilo, stouply ceny cukru, proto devalvujeme o dalších 10%. Já myslím, že po té zkušenosti z toho, z těch minulých 2 týdnů, myslím si, že něco takového nás nepotká. Počkejte, ale oni to vysvětlení, já to samozřejmě lačně sledoval, vždycky, když něco s prachama, a jsem se díval, co zas bude, a oni vysvětlovali, že se tím vlastně český zboží nezdraží. Tak Škodovka stojí o 10 nebo 15 tisíc víc? To je taky argument, který je trošku děravý, protože samozřejmě ty domácí výrobci se přizpůsobí tomu růstu těch zahraničních cen, čili jak to bude fungovat, ale zase je pravda, že pro tu ekonomiku, která hodně vyváží, ten slabý kurz je dobrý, ale co je zajímavé, je, že ti podnikatelé léta volají, bychom potřebovali slabší korunu a když se dostavila, tak to jejich nadšení je velmi omezené teda. Proto se jim nelíbila ta forma. Ale víte, my přece všechny parametry máme relativně příznivý. Jsme exportéři velký na západ. Tomu jsme se propracovali z toho východu, což je úspěch. Nepochybně. Jsme vyváželi do Ruska, no tak tam se mohlo vyvíjet cokoliv, sněhová koule, ale jsme se naučili vyvážet na západ, což je naše dobrá vizitka, že jo. Spolupracujeme na výrobcích v Německu a podobně. Naše poloha je ideální v Evropě. A čím to je, že jsme takový lazařina? No. Tak vy v podstatě říkáte, že jsme odsouzeni k úspěchu, ono to tak vypadá, teďka to vypadá, že pár let ten úspěch nějak není. No. Je to, je to v tabulkách jsme pořád tam dole, Řecko. Ale tak vidíte, že to není tak jednoduchý to vysvětlit. No ne, ale tak kde jsou ty příčiny? A tak nejsme zas tak velký, že jo? Že bychom měli neobdělaný nebo necivilizovaný velký kusy země, kde máme primitivní obyvatelstvo, to je malá země. Tak možná jedna z věcí, jako může být, že hodně se to odehrálo v těch letech, řekněme, před tou krizí, a vy nemůžete každý rok stavět novou Škodovku, novou Kiu, novou Hyundai, či některé ty, jak říkají ekonomové, impulzy se vyčerpaly. No. No a pak jsme si tady vyrobili nějaké specifické trable, které souvisí s tím, jak funguje ten stát, což má nějaké ekonomické důsledky a má to taky důsledky toho, jak se ti lidi cítí. Ti lidi jsou naštvaní, ti lidi ztrácí jako důvěru v to, že ten stát funguje a tak dále. A to je něco, co, čím se ekonomové v poslední době hodně zabývají, to je behavior economics, vlastně chování těch lidí, což je mnohem složitější než nějaké vzorečky a rovnice. No. A to u nás hraje nějakou roli, ale zase, když to pak hodně zjednodušíme, tak to končí u toho, jestli máte práci a jestli v té práci dostáváte mzdu, jestli ta vaše mzda roste. A myslím si, že až tady tohle přijde, tak se snad ty věci začnou zlepšovat. No to až tohle přijde, se to určitě bude zlepšovat. Až uhodneme nejenom to číslo, ale to znamínko. Ne, jsem se chtěl zeptat, v kterém období si myslíte, že by to mohlo přijít? Protože to těch 5 let pořád. Já teda pamatuju, celý to bylo odtroubený tím, kdy nám vysvětloval Topolánek s Kalouskem, že jsme oáza uprostřed krize. No, to. Teďka jsme taky oáza. No. A já už tenkrát jsem říkal, to zní divně a od těchto dvou obzvlášť, ale pak se ukázalo, že to není jezírko, ale louže a že to je katastrofa. Stejná jako v okolí, nebo podobná. No ale tak ono se nedaří teda upřímně řečeno ani těm ostatním zemím. Ani Spojeným státům? To je to, čím my se uklidňujeme. Ono to bohužel není pravda, ale možná bych to tady skončil, abych nedeprimoval jako vaše diváky. Ale ti ekonomové mají dobrou odpověď, kdy bude líp a oni vždycky řeknou příští rok. Příští rok. Což už ty 3 roky jako takhle říkáme, ale já myslím, že ten příští rok už to vyjde. Ano. A kdyby ne, nevadí, můžeme si říct tak až ten další. Já myslím, že už by to začalo bolet. Co byste mi teď poradil, pane Němane, co bych měl dělat s penězma?
S penězma co dělat, no. No, jako s plnou zodpovědností, že si když tak u vás zastavím. No, ne. Já bych asi nekupoval teda tu ledničku, jak to zaznělo, do toho bych úplně nešel. Do toho byste nešel do lednice zatím. Ale já si furt myslím, že u nás ta víra v to, že ta koruna by měla být pevná, nakonec vyhraje a že nakonec... Ne, tak co mám dělat s prachama? No. Jako chci si uložit, šetřit nebo něco, tak co bych měl dělat? To je otázka za milion dolarů, máte? To není za milion, to je jenom cvičná otázka. Podle toho, jaká bude, vás proplatím potom. Aha. Já mám 50% já z zisku. Já bych v podstatě to nechal tak, jak to je. Vy víte, jak to mám zpět. Ne, vy to máte určitě dobře. Když říkáte, jestli každou chvíli s někým radíte, určitě to máte dobře, tak já bych na to moc nesahal. Já mám všechno v matraci, už je to dobře. Nevyhodit. Jo, hlavně nevyhodit. Základní rada viceguvernéra. Bývalého. Já s tím utrácením jsem opatrný. Já myslím, že to, že lidi jsou obezřetní, je dobrá vlastnost. Protože zase na druhou stranu, když s tou prací to není úplně dobrý, s těma mzdama to není úplně dobrý, ten, kdo čte noviny, ví, že s těma penzema to taky není úplně dobrý, takže pak nešetřete. Takhle, já vůbec nevím, jestli je něco dobrý. Jo, je, dneska svítilo sluníčko. No takhle. To máte pravdu, ale ne, tak ono je to samozřejmě představa, že jeden z partnerů nemá práci, pracuje třeba jenom jeden, není to jistý a řekne, pojď si koupit gramorádio, budou dražší. To mně přijde jako divný. To nefunguje, ale zase na druhé straně opravdu i ti lidi, kteří mají peníze, jsou hodně opatrní. Opravdu hodně opatrní a možná a i ten motiv, taky? O kterém, jo, ale myslím si, je i ten motiv, že čas jej čekala, že ty věci budou levnější, oni nebudou levnější. Máme jedny z nejlevnějších aut třeba v Evropě, čili takový to, že chvíli počkáme a bude to lepší, to jako přestává fungovat a to se mám pocit snaží a centrální banka posílit, říci, ale zase myslím si, že lidi jsou dost rozumní na to, aby věděli, jak moc si můžou dovolit utrácet a lámat to a nahnat do těch obchodů. Já si myslím, že to není vůbec dobrý nápad. Nebo že bychom si řekli, pojďme utrácet a pomůžeme státu na nohy trošku. Tam ještě je druhý problém, že hodně věcí, které v obchodě kupujeme, jsou z dovozu. Ta představa, že našemu státu pomůžeme tím, že koupíme víc dováženého zboží. Je to takové státotvorné z hlediska té Evropy, ale že by nám to tolik pomohlo, to úplně ne. No. Já myslím, že problém téhle země není v těch lidech, ale v tom, že některé věci, které by mohly fungovat líp, úplně nefungují. Tak třeba se to teď zlepší, ne? Uvidíme. No tak ono takhle, ono si můžete dodávat optimismus do určité doby. Že jo? Potom, když sedíte doma hladovej v tílku, tak už to jako... Luděk Niedermayer!